Dáre, já jsem pevností, já dneska jsem společně s Kurým. Čus lidi. To už budete znát z nějakých našich videí, protože jsme už kdysi spolu točili, takže pokud neznáte, tak určitě se podívejte na předchozí videa. A my dneska jdeme si prostě rozbít se vajíčkama pořádně. Přesně tak. Máme tady na stole už nějaké vajíčka, které jsou skoro po záruce, takže jich škoda není, protože lepší toho nějak využít, než to vyhodit do odpadu. Takže jdeme na to. Jo, tak jdem. Pikni si svůj zásobník, tady ho máš. Piknu. A jdeme, vole. Uvidíte, jo. Tak co ty vojáku, máš se mnou nějaký problém? YouTubere? Jaké ty YouTubeové války tady započnou? A? First person válka? Zabijím, kámo. Seš, já taky, no. Čekáme dohodit první vejce, co? To je jak na divokém západě, hochu. Přemýšlím, kde to hodit, hochu. O, hnul se. Ty vole, rychle pikujem. Ty seš ale potvara. Musíte se ukryt, bude to kempit, ty vole, vidíte ho? To je sviňák. Ty vole. To je moc vysoko. My jsme úplně přestřelení, hochu. My jsme sakra profici, hej. Já ti nevěřím. Já ti netrefím ani, že si nebudeš hýbat, vole. Já mám nápad. Ty vole! Hej, ty jsi mě trefil tak debilně skoro. Tu ještě na zemi mě rozbité. První šel po všech střelách, hej, už nějak vejčka se rozbité všude, že? Round 2. No znamená, že šahej vás si špinavý, šahej na mě. Musím otřít, ne? Ne, vole, běž do háje, běž do háje, vole. Ty jsi dostal pěknou. Ta byla, ani štípla dokonce. Jo, štíplo to. To je dobře, hej. To se potom, ukáže, to se potom. Špinavý jak prase. Nevadí. Ty hajzle! A to se nerozbilo! Já jsem z nervu praskl vejce, ty svině. Double kill bude. Pojď taky! Nebuď srám, vem dvě. Ty vole! Zde dobře zaflakali to město. Tam jsou věci, ty seš blbej. Svině. Já budu hodit krabici, vole. No pojď ty, šrambáku. Tak ty seš volejbalista, jo? Au. Aha! Ty se mi něco trefil skoro do kulí, moje děcka! Proč se to, na věci někde neozbije? Mám kvalitní výkyv. Ty vole, moje kulíčka, skoro. Ty vole, hej ty vole! Ty jsi chytal 3, ale jenom jeden se rozbil. A já jsem chytal 2. A 2 se rozbily. 1,5 víceméně, ten jeden se rozbil až vzadu. A já ale rozprtne, jeden se mi rozbil o nohu a ten druhý do té druhé. Takže to jako není tak. Jako dobré. Jsem spokojen s hrou. A já teď vás za sranda jak svině, hej. Like was in real life. Přesně tak, hele. To máte zahrát, vole, děcka, nehrát, vole, Minecraft, Egg Wars, ale zahrát se v reálu, i když... Samozřejmě ten Minecraft je také občas potřeba, ale s mírou, všeho s mírou, jak se říká. I'm a Trumpster, motherfucker. Samozřejmě my po sebe bordel zaděláme, jo, to se nebojte lidi. My nejsme zase takové hovada, byl ten vtípek s velkým F. Takže jak to hodnotíš teda? Hej, byla to mrtě zkušenost a sranda, hlavně nás to bavilo, akorát je trošku zima. Tak asi z tohle budeme nachcípaní, to bude ta naše karma, že prostě budeme nachcípaní jak hovado. Ale hodnotím to úplně kladně, byla to sranda, taková klukovina, takže myslím si, že nic neškodného, prostě jo, vajíčka, dešť spláchne, byly už staré, tak nějak se to použilo, takže to nebylo úplně nejhorší. A
Jo, uklidili jsme posledně ten bordel docela, takže bych to nějak nehrotil, že bychom byli prostě nějací lidi, kteří prostě kazí nějak to životní prostředí a hodně to teda luxusně. A počkej, ty jsi mě trefil, ne, já jsem mě trefil víckrát. Třikrát. A ty jsi mě dvakrát. Takže tři a dva, ale u mě se rozbilo jenom jedno, protože mám asi neprůstřelnou vestu. Jo no, hekury, ty čituješ, že jsi hacker, vago. Ale šáhni jakože. Já tě štipnu. A. Řekl ženská. Je to bude sexuální to, vole. Sexuální harassment. Dějte lidi, jo, takže tady mám pěkně no. Ruka, a jinak nic, asi možná na zádech, tam je něco, jakože to celkem štipnu. Já mám rozkrok mokrý, vole, já to jsem já jsem se nepochcel, ale mám prostě, ukáž, vole. Ukáž rozkrok. Ukáž rozkrok, dobrý. Jako určitě byla to mrtě a... Za mě úplně pecka. Brilliantní nápad to byl, hele. Jinak, to by bylo pro dnešního všechno, pokud se vám video líbilo, rozhodně se vám budete nálejk odběrčí sdělení a my se vás budete těšit další videí, tak zatím, ahoj! Čau!